Níslav Zelený a Tapana, víc Indián nebo víc vlastně Evropan? Ty ses teď před měsícem vrátil z další ze svých cest, kdy se vracíš k indiánským kmenům, které si potkal před desítkami let. A vracíš se k ním nebo vracíš se sem? Kam vlastně se odehrává tvé vnitřní vracení? Jsou to mé návraty k ním, protože já se cítím povinován, ačkoliv nevím proč, ale povinován se k ním vracet. Mm-hmm. A někteří mi to i řekli, třeba Kofáni před pár lety, jsme rádi, že jsi se vrátil. Normálně to Indiáni neříkají, prostě přijdu, odejdu, ale vracím se tam jakoby mezi své přátelé, a to je to fantastický. A to, jak se ke mně chovají, jak tam prostě zapadnou, že tam nevyčnívám, že jsem tam tou součástí, že tam nevadím, tak to je mi strašně příjemné. A hlavně je mi příjemné to, že se, a zvlášť letos, jsem se opět ubezpečil a ujistil, že jejich způsob života, jejich vztah k přírodě, k zemi, k vodě, je jediný ten správný. Je to jediná cesta na harmonické soužití s tím naším okolím a s tím naším kosmem. A tím pádem je to jediná cesta přežití lidstva tady na Zemi. To je ta dobrá zpráva. No tak když toto je dobrá, tak co bude špatná? Ta špatná zpráva je to, že jsem se opět ubezpečil a ujistil o dravém predátorském vztahu naší civilizace k těmto územím, které jsou ještě pro tu naši civilizaci jako ty bílé fleky na té mapě, na ty bílé prázdné místa, které třeba ještě takzvaně zkulturnit, využít, vyhrabat to, co se dá, a tím pádem vlastně zlikvidovat. Zlikvidovat to původní, to čistý, to, co vytvářelo ten archetyp toho soužití přírody a kultury. A nevím, co je horší, jestli jsou to horší, že tam pronikly a pronikají peníze, mobilní sítě, televizní sítě, kde tam pronikají politici, nevím, co je horší. Jaká je ta správná cesta? Říkal, že jsi ubezpečil, že ta jejich cesta je jediná správná, tak jak to je správně? No, je to, že tam v tom vztahu člověk a příroda rozhoduje příroda. Oni se podřizují té přírodě, oni ji neznásilňují, oni ji nelikvidují, nevyužívají, oni jenom drobně z ní berou, aby přežili. Že? To je to, čemu my se vysmíváme, že oni jenom přežívají. Ano, oni jenom přežívají, ale my chceme žít takzvaně naplno, to znamená vysosat z toho našeho prostředí maximum, ale oni ne. Oni ještě tam, kde to ještě jde, pochopitelně, tak jako se necítí za ty pány toho tvorstva, který tady budou té přírodě, nebudou ji ukazovat, nebudou ji řídit, co a jak má být, tak, aby z toho mohli oni využít maximum. A je toto cíl jejich fungování, nebo to je jednoduše prostě dáno tím, že vůči té přírodě jsou vlastně slabí a tak ani jinak vystupovat nemohou? Že když by se tam kdokoliv i sebe predátorštější manažer tady z Evropy odvezl do prostřed amazonského pralesa, nebo do Peru, kde si teďka byl, ano, a tam by se vysadil, tak by možná velmi rychle taky spokorněl, protože by zjistil, že tam zkrátka... Já to přeji všem našim politikům a všem našim hospodářským vůdcům a vládcům, ať se seberou a jedou do džungle nebo do vysokých hor Ant a tam ať si užijí těch pár týdnů, pár měsíců toho života. Že? Já bych jim to strašně přál. Možná, že by získali trošku té pokory. Je to, ničem to není, než jenom v té pokoře, že? Protože ten Indián je opravdu, on je pokorný. On se
No jsem doslova v klení a když jsem chodil po těch Andách, v Peru to bylo nádherný, že jo, rozlehlý kopce, že jo, nikde nikdo a pak najednou se tam objevil nějaký, nějaká skupina indiánů, byla tam svatba, že jo, byly tam tance a hned jsem se stal součástí. Proč jsem se stal součástí? No protože, jako když mi nabídli číču, tak jsem viděl, co mám udělat. Nemohl jsem, ne, že bych jako každý biolog se napiju, řeknu na zdraví, ne, ne. Já nejdřív musím ukápnout kapku a říct parapačamama. Obětovat matce zemi. Je to symbolický, ale v té symbolice je postaveno celé jejich jednání v určité přírodě. Vždycky myslí na tu matku přírodu, vždycky. Ať už to bylo při svatbě, nebo při pohřbu, nebo kdekoliv, při tanci. Vždycky myslí na tu matku přírodu. To samé matka voda. Tam jsou ty nádherné procesy v těch horách, k Ausangatě, k té matce hor. Je to Apu, je to velké božstvo. Oni nemají v sobě, žádný Indian nemá v sobě touhu se někam drápat do kopců nahoru, dobývat vrchol jako my běloši, my prostě neustále dobýváme. A už jenom v tom slově dobývat, v té semantice toho slova je vidět, že chceme dobít, chceme pokořit ty hory. To Indián vůbec ne. Indián si jim klaní. Tam nahoru, ne? Tam by kontaminoval svojí přítomností ty krásné ledovce, odkud proudí ta mama koča, ta voda. A proto nám zazrývají, že se tam drápeme, protože to kontaminujeme. Už ta voda není tak čistá, už není tak dobrá. Oni k ní jenom chodí a klaní se jí. Jsou to už krásná procesí toho synkretismu křesťanství, kdy tam kráčejí tedy z prapory s Ježíšem Kristem, že jo, různými svatými. A přitom ty jejich kněží, ty unkuku, v těch maskách strašidelných, tam tancují těch ponček a bičují se. A bičují se a bičují hlavně ty novice, kteří přicházejí se poklonit, tak aby byli pokorní, tak musí pocítit bolest. Aby s touto pokorou přistoupili a pak vložili ruce do ledu a sněhu a trpěli další bolest. A jenom děkuji za to, že mohou žít, že díky té vodě mohou mít stáda ovcí a lam, díky tomu mohou mít své obleky, díky tomu mohou žít. A v posledních letech, když jsem si přečet to, co jak oni vzývají, tak se obávají, co se děje, že ty ledovce se zmenšují. Čili je to ukázka té pokory. Není to, že by rozhodovali, ty tečko nám dáš vodu, ty tečko potřebujeme, aby jsme se měli lépe a radostně. A vlastně tisíce let zpátky se podíváme do té historie, jenom v tom Peru. Ty pouštní civilizace vzkvétaly. A už to je jaký paradoxon. Pouštní civilizace a vzkvétaly. Protéká tam voda jenom 14 dní v roce. A to jim stačilo, aby si naplnili své podzemní nádrže těmi speciálními kanály, které ještě dodnes nevíme, jak fungovaly, jak fungují, aby se zásobily na celý rok. Každá kapka byla posvátná, ta voda je posvátná. Tedy oni to vnímali a dneška vnímají, matka země mě krmí. Ano. Matka řeka mě napojí. Ano, ano. Ne, já si vezmu, já jsem schopen si vyrobit. Takhle to vnímají. Ne, ano, jistě. Ona nám dává zvěř a my si jdeme ulovit. Ona nám dává vodu a my si jdeme vzít. No, to je ten základní rozdíl. Na druhou stranu já si myslím, že jako vědecký pokrok a jako znalosti, to, co ví ten evropský mozek z hlediska právě fyzikálních zákonů, fungování nějaký, že to je cené. Že jako, já bych se tam neotočil zády k vědění. Kde vidíš, že je ten problém? Myslíš, že i ty přehnané znalosti, obrovská jako vědecká dokonalost, je špatná, nebo spíš to, jak s tím nakládáme? Je to otázka, jak s tím nakládáme. Že jo? Samozřejmě ta věda přináší spoustu informací, ale přináší je proto, abychom z toho kořistili. Abychom díky těmto vědomostem vyzískali
vysosali vlastně z té země ještě víc. Mm-hmm. Já tedy vidím, že vlastně každý objev, já to vidím v té Americe, nejdřív to Ameriku jsme takzvaně objevili, pak jsme ji dobili a pak jsme s ní kořistěli a pak s ní rabujeme, co můžeme. Čili vlastně za každým objevem, bohužel je to, za každým objevem je vidět už ten budoucí biznis. Ten biznis. Jako teď to vidíme v těch drogách. Že jo? My rabujeme indiánské znalosti těch halucinogenů, ale vlastně proč? Protože my je nechápeme, že to je cesta k nějakému poznání svého nevědomí, že to je cesta k tomu vnitřnímu já, abychom sami sebe pochopili, ale my to vidíme dostat se do Eifru, mít prostě zážitek. Takže nenažranost? Je to nenažranost, je to chamtivost prostě. Ano, všichni, a je to v tom i třeba v té turistice, když se to říká overturismus, jo? To jsou ty šílené davy, které tam putují od toho Sacsayhuamanu Cusco až po Machu Picchu a se tomu zdaleka vyhýbal. Já to viděl před 50 lety. A to jsou davy, které k tomu nemají žádný vztah, ale musí to vidět. Musí se taky s těma tyčema tam ukázat, pak to rozešlo po těch šílených sociálních sítích, které jsou zaplaveni tímhletím. Ale za pět minut už jdou pryč a už zase na to zapomíná, už zase se ženou s třeba někam k Iguasu, nebo na Galapágy, nebo na Karluch most, to je jedno. Jo? Bez toho, že by je to zajímalo vlastně. Tebe to rozčiluje. Mě to rozčiluje, protože vidím, že jako ta pravda je tady zašlapána, že to poznání, to, o čem si hovoří, to poznání, poznání to vědecké vlastně někoho de facto nezajímá, jenom jak se v něm ukázat, co z něj mít, co z něj můžu vysosat pro sebe, pro svůj biznis. Jo, ta věda není proto, abych byl rád, že víc rozumím světu kolem sebe, abych líp našel své místo v tom světě kolem sebe. Ta je na to, abych víc viděl. Mělo by to být tak, ale v poslední době se všechno, bohužel, čím dál víc převádí na tuto rovinu. Bohužel je to tak. Jako je to, já se vracím k tomu, k té turistice. Před 50 lety, ano, bylo to složitější cestovat, čili cestovali nebo pobývali někde ti, kteří k tomu měli obrovský vztah. Jo. Kteří se tomu věnovali, pak z toho napsali, jo, můžu vzít všechny ty slavní cestovatele, vědce, že jo, počínají Fritschem třeba, nebo Hazarko Zygmundem, nebo, jo, čili ty tam jen s nějakým záměrem přinést zprávu. Současně je to záměr je přinést zprávu, že jsem tam byl, ale bez toho, že bych se nějak poučil. Poučení tady není žádné. Pravda je, a nevím, jestli jsme se o tom spolu už nebavili, ve Vídni v Belvederu je vystavena obraz Klimta, Polibek, Kiss, legendární slavný obraz, a tam je přímo rozcestník. Jedna šipka ukazuje originální obraz Kiss, Gustav Klimt, druhá ukazuje selfie point, tam člověk přijde a tam je plakát, který je ve velikosti jedna ku jedné, a tam stojí dav turistů, kteří si dělají selfiečka, takhle mají na té tyči ten mobil a fotí se před tím plakátem, který se dá koupit v jakémkoliv obchodě, kdekoliv. Já jsem tam speciálně kvůli tomuto jsem tam jednou i jel, abych si to natočil, abych to viděl, a stál jsem v tom průchodu mezi těmi dvěma místnostmi a byly občas místa a okamžiky, kde bylo víc lidí na tom selfie pointu, než před tím originálním obrazem. Ne, jako ta pravda je tady zašlapána ve prospěch, bohužel, jako té ekonomiky, toho biznisu, že toho neustálého zrůstu, že, o kterém já hovořím desítky let, který je nesmyslný, který pro tu naši civilizaci přináší pouze špatné výsledky a špatné zlo. A jak říkám, já jsem tam zažil nádherné chvilky v tom návratě, a jednou bych si zvlášť dovolil, kdy můj dávný přítel Cezar Joahe, syn šamana Felipa Joahe, tenkrát před těmi 46 lety, mi mimo jiné namluvil všechny ty mytologie, které vyšly nedávno po farbu.
A člověk, který byl opravdu silný, znalý od svého tatínka přírody, přírodních léčiv. A já jsem se ani těšil, že se s ním setkám. Setkal jsem se se všemi svými tehdejšími kamarády. S Matejem, kterému je 88, že jo. Kolik to let, co jste se potkal jenom? 46 let. Po 640 po 640 letech já jsem se tam prostě objevil. Ale jak říkám, jako kdybych odešel včera. Jo, to je... Pamatovali si tě, věděli, no, patřil jsi tam. Prostě jsem tam patřil, protože zaprvé mám jejich jméno. I Čaj Oši. Jako, a asi mi tam váží. A váží si mi, prosím tě, mimo jiné z toho důvodu, že tenkrát já jsem na základě toho mého pobytu 7 měsíců napsal diplomku, která vyšla ve španělštině, dostala se k ní před 3 lety. A tenkrát už mi psali a posílali videa. Děkujeme ti, Čaj Oši, že vlastně nyní budeme ještě lepší indiáni. Podle tebe budeme opět vyrábět ruky a šípy. Podle tvé knihy budeme opět vyrábět naše oděvy a budeme se jim malovat tak, jako ty si to nakresl. Za ty 2 generace ty znalosti zmizely. To je ta tragédie toho vlivu ty naší civilizace. To je ráno. Já jsem myslel, že ten rozhovor povedeme ve smyslu, co se můžeme od indiánů naučit a co tady děláme špatně. A teď se nám do toho vloudilo, že těm indiánům samotným se to pod rukama rozpadá. Ano, rozpadá se to, ztrácí to. A to je ten vliv, jak jsem říkal, té civilizace. To jsou ty mobility, ta televize, to jsou ty peníze. Jako to je demoralizuje. To je totálně demoralizuje. A taky plasty. To zase jim úplně zaplavuje všechno. Začínají oni tedy být jako my? Začínají být, ano, jako my, protože oni jsou jako homo sapiens, to znamená, jsou zvědaví, což jako je přirozený, a jako ty mobily je pohltěj prostě. Oni nejsou to připravení, oni jsou jako otevření děti, a když najednou dostanou takovou hračku, která tam se něco hejbe a můžou to měnit, bohužel, to je totálně likviduje. To je totálně likviduje. Čili jako, to je ta špatná zpráva. Částečně dobrá zpráva z této špatné je, že já jsem si strašně moc přál se sjíst s tím Cezarem, kterému je 84, a oni říkali, ne, on sám ale nežije, ten žije někde na samotě. A tam se nedostaneme a nemáme čas tam s tebou jet a tak dále. A já jsem si to tak přál a zřejmě ten Cezar to vytušil. A to je zase to krásné, to je ten indiánský svět. A jednoho dne ráno stál vedle mě, vedle mojí hamaky. Prostě najednou přišel. A fakt to vyšlo, že se prostě vzbudil a on tam byl? Nebo prostě ráno? Já jsem se probudil a stál vedle mojí hamaky. To je úžasný. A zase žádný polivky, žádný vítání, ale začal najednou mluvit mýtus, který mi tenkrát ještě zapomněl povědět, jako navázal řeč a začal něco vyprávět, a už jsem si nic nezapisoval, samozřejmě, jenom jsem nábožně poslouchal, když jsem viděl, jak jí má krásný zuby, pořád si se okousaný, zdravý zuby, mimo jiné, a zdravý člověk, který dal život 17 dětem s 5 nebo 6 manželkama. Zasloužil se o svůj národ. A když jsem mu ukázal fotku jeho tatínka, šamana, tak najednou stvrdnul a padal k zemi a mezi rty zašeptal i Čaj Oši a umírá. Já jsem ho ještě s kamarádama tady vytáhl, on se otřepal, pak najednou se zmizel, jak odešel, jak přišel, tak odešel, a jsem s jeho vnukem se o tom bavil a on říkal, bylo to pro ně strašný šok, a když viděl toho tatínka, tak chtěl prostě za ním odejít. On totiž tady s náma nežije, protože se mu to tady nelíbí. On říká, toto není můj svět. Cinkání a zvonění mobilu, hučení televize, generátorů, světlo, elektrická energie, hučení motorek, smrad z motorů. Ne, toto není můj svět. A odešel do samoty, kde žije se svojí asi 8. manželkou, tam si sám ryboloví, loví, pěstuje maniok a poslouchá své papoušky a mezi nimi chce zemřít. Já říkám opravdu, toto
také není můj svět. Jedna z věcí, nebo jeden z aspektů, který se spojuje s tím potenciálním kolapsem západní civilizace, nebo s tím požíráním se sebe sama v tom západním světě, je, že si budeme muset začít zvykat na nižší komfort, že si budeme muset začít zvykat na určitou soběstačnost, že bude mizet pohodlí. Vítáš to, nebo uvítal bys to? Je to, když se mi tedy ptají vlastně, jaká je to cesta ven, tak zaprvé říkám, žádné demonstrace, aby tady politici něco zařídili. To je hloupost politiků, když se zařídí, co je v dohledu 10, 20, 50 let. On je na 4 roky. To je úplná zbytečná snaha. A navíc jako vůbec ty protesty ne. My musíme všichni začít od sebe. Musíme začít cestou skromnosti. A to se nikomu nechce. To se nikomu nechce. A my budeme donuceni. My budeme donuceni žít méně komfortněji, méně rozmařile, méně rozhazovat, prostě být skromnější. A pak možná se skromnost jako vlastnost stane pozitivní vlastnost. Vrátí se mezi cnosti a ne nyní jako... Že jsi nevzal, když to šlo, prosím tebe. Tak. Jasně. A to je jediná cesta, říkám, jakési záchrany našeho lidstva. Prostě skromnost, snížit svoje potřeby, veškeré potřeby, ale veškeré, nejenom těch mobilů a té technologie, ale bod, šatu, prostě všeho, vody, snížit všechno. A indiáni tak totiž žijí. A to je to, proč se tam vracit, to zase vidím. Tyhle ty věci tam zůstávají. Nebo těch horských indiánů. Já jsem byl v těch komunitách úplně nahoře, kde jako s civilizací nemají co společného. Tam pořád chodí krásně oblečení, tam pořád tancují svoje tance, zpívají svoje zpěvy, že jo. Žijí skoro... Ano, my řekneme, žijí chudě. Ano, pro nás je to chudoba. Žijí na udupaný líně. Já jsem pak, když jsem tam tancoval a nechal jsem se bičovat a pak jsme jedli a pil. Já jsem říkal, musím, samozřejmě, dali mi pončo, že jo, dali mi ten bič a já je bičoval a já jsem se nechal bičovat. Já musím ty věci procítit, jako nějak v Amazonii mi rozřezávali ramena. To je cesta poznání se vším všude. Nejenom se na to dívat přes to prisma toho turisty, ne. Já se musím žít do toho, prožít na to bolest, jo. Pak se táhli ty svatí, že jo, ty sochy těch svatých několik kilometrů do té jejich osady, že jo, a tam byla se velikánská oslava, tam se jedlo a pilo a vždycky jsem ukáknul pana Pačamama. A proto jsem seděl na významném místě těch stovek hostů, i když ráno jsme se ještě neznali. A pak jsme pili hluboko do noci a pak jsem zůstal mezi nimi, spal jsem někde na zemi v hlíně, prostě v jejich chýši a prostě to je život. A oni jsou šťastní. A já jsem si, když jsem také potkal Koyantaytambu v tom městě, kde miliony turistů, když přicházejí ty ze zhora, z těch komunit, třeba z Virobu, ti čistí ještě indiánky a posadějí se, nikdy nežebrají, nenapadne, nevidí, co to je žebrat. Že? To jenom ty, kteří už tam skejsnou a potom... A teď se na ně dívá, viděl jsem na takového chlapečka krásného, nádherného s těma červenýma líčkama, že jo, usměvavej, v oči kukata nádherný. A já jsem si tak v duchu říkal, kluku, co tě čeká? Úplně jsem to viděl. A teď jsem si říkal, to, co říkáme mi, pomoci? Jo, je, jako, jak, či, no, nepomoc mu tím, že právě vůbec nepomůžu. Nesmysl je to jako... Pomoc, jako, nebo že tě vezmu sem do naší civilizace, aby jsi si žil krásně. Navíc, ta pomoc, já jsem viděl v Ekvádoru, pomohli indiánům vaoraný tím, že jim tam postavili betonové basketbalové hřiště. Ano, ale to tam dělají, to je zcela běžné, to je naše, protože my neumíme pomáhat, čili já říkám, nepomáhejte. Takže já tomu klukovi jsem jenom přál, ne, koupil jsem mu zmrzlinu za dva soli. Jste měl radost asi. Tak, a neřekl jsem mu to hýbaj, ale... Jeď nahoru a tam si žij, tam choď pást ty ovce a ty lamy, tam si žij na ty udupaný hlíně, tam se nauč tu moudrost o těch místních varajok a nauč se žít podle své kultury, protože tam budeš šťastný, tady ne.
Tady propadneš do té naší civilizace a zvlášť ty, prostě se svými znalostmi, neznalostmi, prostě dostaneš se na okraj civilizace, na okraj naší společnosti. To je velmi zvláštní řeč. Mně osobně se to líbí. Cestuju po světě 25 let, vidím to na vlastní oči, jak ten komfort lidí devastuje. Jak opravdu osobnost začíná růst, jak se říká, za hranicí komfortní zóny. Určitý utrpení člověka posiluje, pomáhá mu poznat sám sebe. Ale teď, když to vezmu do reálného kontextu té Evropy, tak si představuju Atapanu, který v nějakým skromným svým vlastním životě a světě chodí Říčanama, že Říčanem, tak chodí Říčanama a kolem tebe, na tebe všichni koukají trochu jako na podivína možná. To jistě. Protože je to hrozně hezky poslouchá, ale že máme být skromnější, je, a že jako nemáme usilovat o něco, ale prosím vás, pane zelený, jděte nám s tím. Pojďte nám o tom měli povyprávět a my zase půjdeme zítra do práce. My musíme do práce a najednou naráží na naši každodennost. Ano. Co s tím? Ano, samozřejmě. Všichni to rádi poslouchají, to je moc hezký. To je hezký. Je to hezký. Je často mi říkají, že já to romantizuji, nebo že to je jako pohádka. No tak, jako, není to pohádka, je to skutečnost, která ovšem uniká mezi prstama. A samozřejmě my tady, my nemůžeme se vrátit, jak říkám, na stromy, to nejde. To je nesmysl. To ne. Ale jedině, říkám, opravdu místo mobilu každý rok, tak třeba jenom každý 3 roky. Mm-hmm. Jo? Čili mít samozřejmě tu naši technologii. A to je pravda. Jenom v tomhleto. My nemůžeme už žít v hadrech na sobě a roznášet tady smrad, že se nemejou, že šetří vodu. Ne, to ne, ale opravdu se uskromit trochu. Trochu, ono fakt to nemusí být moc. Nemusí to být. To asi nebude ani bolet. Nemusí to být, přesně tak. A jak nastoupíme tuto cestu, která nás moc nebolí, tak to už je výborný. Mm-hmm. A to už je výborný. A to už je ten první krok. No. Jo? A ten první krok si myslím, každý si může zkusit schválně, co to dá. Jo, udělat si takovou zkoušku osobní. Zkusit být s mobilem dva. Tak schválně, jestli udělat to jako takového dalšího bobříka. Jo. Dalšího bobříka. No. Jo? Já to zkusím mít mobil třeba 3 roky. Schválně. Jo? A to bude vlastně tlak na ty výrobce, na ty nadnárodní korporace, které najednou se jim začnou snižovat zisky, pochopitelně tímhletím. No? Začnou být nepříčetní. Ale my, když to udržíme, tak můžeme nastoupit cestu k té záchraně. Já jsem letos byl v Kamerunu. A tam jsem mluvil s paní, která si moc pochvalovala, jak má krásnou práci na jedné plantáži a řekla, že její roční výdělek je v přepočtu 30 000 korun. To je cena toho jednoho mobilu, nějakého drahého mobilu. Jsem si říkal, to už je fakt neslušné pro mě pořídit si mobil za cenu roku pohodlného a spokojeného života paní z Kamerunu. Jasně. Je to dramatický skok. Ona žije v Kamerunu za kamerunské ceny, mezi kamerunskými lidmi podle kamerunských tradic, ale furt jsme homo sapiens. Jako furt nějak, tam si říkám, to už je nějak divné. Jako, jestliže já za telefon můžu utratit to, za co se v jiné části světa dá rok spokojeně žít, tak je něco divné. Prostě. Tak, jistě, dá se tam spokojeně žít. Jako, já ten rozpočet měl taky velice, velice nízký. Že? Já jsem pak rozpofroval, když jsem koupil. Co jsi koupil? No, já jsem se, jak jsem tam tak chodil, tak jsem se dostal až k Makeros, ke skrýši těch vykradačů hrobů. No. A našel jsem tam prostě krásný inský a preinský a čavinský textilie, což jsou hodnoty neuvěřitelné. A samozřejmě ten vykrádač hrobů, ten to nemůže oznámit, to bylo okamžitě zabavili. Tak čeká na nějakého bohatého cizince, který to na černo vyveze a na černém trhu to někde, nebo na černých aukcích to prodá za 1000x víc. To jsem zvědav, jak ten příběh pokračuje. A já jsem, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, tak jsou to originály, nejsou, jak se tam vyrábí fáza, obrovské množství, ale pak jsem si říkal, ty látky, to se těžko vyrábí a navíc mě v tom ubezpečil ten smrad, rohový smrad, ten pach. A i ta plíseň se říká, tohle to je pravý, ten má 1000 let. V tom ta mrtvola fakt byla. Tak jsem
řekl, já to od tebe všechno koupím. Vysolil jsem $2,500, co jsem měl. Pane, jo. Odjel jsem do Limy, zašel jsem s tím na ministerstvo kultury, na speciální oddělení, kde se seběhli archeologové s mikroskopama a s lupama a v rukavičkách to prohlídli a řekli, ano, je to pravé. A okamžitě to prohlašujeme za památku kulturního dědictví Peru. Já jsem to všechno věnoval. Zadarmo. Na černém trhu, tak by mi mohl, jak mi nastačili, by to stalo 50-60 tisíc dolarů. To jsem viděl, věnoval Peru. A mě hřeje to, že na té popisce tam bude navždycky moje jméno jako donátora. Že? A asi za měsíc z těchto mých 6 textilí bude na ministerstvu kultury ve speciální výstavka. Já si představu, že nás možná teď někdo, teď ne, teď to natáčíme, ale až to bude zveřejněné, že to bude někdo poslouchat, chytat se za hlavu a říkat 50 tisíc dolarů vyhodil z okna. Ale já si myslím, že tam někde začíná ta rovnováha toho fungování. Že si člověk řekne, já bych nebyl šťastnější za to, že podpořím černý trh a tady utratím, přepočtu zhruba 1 000 000 korun za něco. Ale že větším štěstím tě opravdu naplní to vědomí, že ty věci jsou zachráněné a že je mají v rukou vědci. Tak já k těmto zemím mám vztah, mám hluboký vztah, 50 let, že já jsem ty muzea tam prolez, já prostě to patří této zemi, to je jako, nelze to ukrást, to jsou krádeže, jo. My jsme vlastně 500 let my jsme vykrádali celou tu Ameriku jako jiné části světa, že jo. Vykrádali jsme a bohatli jsme vlastně na nich, že jo. Čili to naše bohatství vlastně vychází i z jejich země, že jo. A ta pano, ty jsi šťastný. Já jsem, mě to prosím tě naplnilo štěstím, že jsem si, samozřejmě bylo tam 5% říct, je, to by bylo fajn, kdybych to provez. Jo, jo. A tady bych to třeba věnoval Náprskou muzeu. Což Náprskou muzeu by to nepřijalo, protože podle konvence z roku 1970 samozřejmě ty věci nelze přijímat. Jsem říkal, ne, ne, 99%, já to odevzdám, Peru. A mě bude řád svědomí, že jsem to vykousnul z drápu nějakého zbohatlíka, který by jako to někde prodával na černém trhu. Ne, byl jsem šťastný a já se tam chystám znova. A mám dojem, že se opět zase setkám s tím Vaquero a opět vykoupím zase část pamětihodností peruánské kultury. To je lepší, než si přivést milion. Děkuji moc.